Mira Šmajdu vám do VIP limuzíny vrátíme už za chvilinku, ale dneska ještě v limuzíně vás čeká taky soutěž o poukázky v hodnotě 200 korun na nákup oblečení, neboli tohodle, nebo třeba, no, oblečení prostě. Za chviličku v limuzíně. To sa môže stať naozaj len u nás. Že Sotia má namaľovaného a hneď som za uchyla, alebo za transvestitu, alebo ano, neviem to taky čo. psali, že jo? No je to Transká, tak, ano. ale akože mne je to úplne uprdele. Fakt, ale úplne akože fest. Pro VIP limuzínu máme dneska milého hosta, půvabnou Martu Jandovou. Marto, ahoj. Ahoj, děkuji. Nevíme ani datum, kdy jsme prostě spolu začali chodit. To tak vyplynulo, že jsme spolu kamarádi. Aspoň ušetří za dárky. Ušetřím za dárky za večeře samozřejmě. Miro, co se týká bulvárních časopisů a plátků, tak ty jsi taky docela populární, jsem koukal. Mají co psát, viď? Ale něco jsem našel, neboj se. Nemůžu tě ochodit. Tak, polonahý Šmajda, faninky mu stahovaly kalhoty. Já za to nemůžu, že se to stalo. To nikdo netvrdí. A je to příjemný teda, jo? No, tak... Další článek, jo? Kluci nebo holky? Taková jako jasná otázka. Z hlediska bulváru teda, teď narážím na konkrétní článek. Na fotbal kluci, no a pro život holky. Dobře si z toho vybrustil. Pak ještě taková jedna kontroverznější věc ohledně tvýho malování, protože jsi vlastně jeden z mála chlapů, který se maluje na svoje vystoupení. Jo, tak já už jsem se zľakal, že jsem maliar, že nějaká tak na nová info. Na obličeji jedí. No, aj to by som samozrejme veľmi rád uviedol na pravú mieru, pretože aj keď to vyzerá možno úchylné pre niektorých, ale my sa celá kapela malujeme. Práve kvôli tomu, že jednoducho patrí to k našej práci, patrí to k tomu rock'n'rollu a v Čechách sa nemaľuje asi nikto, alebo na Slovensku, alebo málo kto. A príde to možno ľuďom alebo novinárom nejako tak dosť divné, ale v zahraničí to absolútne nikto nerieši. To sa môže stať naozaj len u nás. Že Sotia má namaľovaného a hneď som za uchyla, alebo za transvestitu, alebo ano, neviem to taky čo. psali, že jo? No je to Transká, tak, ano. ale akože mne je to úplne uprdele. Fakt, ale úplne akože fest, pretože nás to baví. A absolútne s tým nemeníme prestať len preto, že niekto napíše, že sa mu to nepáči. Mne sa napríklad nepáči, že... A to nás teď zajímá zrovna. Teď zásadní otázka dnešního dílu je, Miro, co se ti nepáčí? Mne sa nepáči, že sa niekto serie do vecí, do ktorých ho nič nie je. Koho máš na mysli konkrétně? Chceme znát jméno. Jedného pána novinára, ale to je v pohodě. Jak se jmenuje? Který to je? To je jedno. Ne, tak on se rád uslyší takhle. On zase ti na oplátku něco napíše. Ne, on to ví. Teď mi řekni rock'n'roll. Víno, ženy, zpěv. Souhlasí to? No asi viac pivo. Ano, pivo, ženy, zpěv. Ty ženy sú krásne, bože. Ja neviem, čo by sme bez nich robili ináč. Ja som ti tak nad tým minule rozmýšľal. Ja som bol na dovolenke a tak som ležal a hovorím si, tyhle, tá príroda je krásna, ale bez tých žien by to nemalo zmysel. Fakt. Já úplně si to představuji, jak si na té dovolen. Plná rovina a na pláži vždycky jsem tam 2 pahorky. Na lehátku jsem myslel. Vieš čo? Ale jo, aj to tam bolo vidět. Máš nějakou stálou přítelkyni? Momentálne nie. Ono to ani nejde, že jo? Ono je to ťažké, ale takže bolo by to krásne, no. Tak to ide leto, ale taká nejaká májová láska, vieš. Máš teda zatím to srdce takový otevřený všem ženám teda? Strašne, úplne som otvorený. Vždycky třeba jenom na jednu noc, ale prostě jsi otevřený. Fakt, to srdce mám krásne otvorené na 4 prsty, je to paráda. A tobě nevadí vztah na jednu noc, takhle jenom jakože poznat velmi krátce, ale zase intenzivně samozřejmě, kompletně a tak trošku jít dál? Víš čo? Ono to už troška tak onudí, vieš. Časom takéto na jednu noc a podobne, pretože nie je tam tá hodnota, vieš, ktorú môžeš nájsť s niekým, s kým sa poznáš aspoň nejaký čas. Preto tá jedna noc, no tak dáte si to nejako
nejaká tá pohodička po pár sklenkách vína alebo piva a ráno sa môže človek zobudiť, že áno, cítim sa prázdny, sakra, kto to leží vedľa mňa. Bože, aby už byla pryč. Jo, přesně, kdo to leží vedle mě a jak ji dostanu pryč. No, alebo ako sa ja dostanem preč. Vieš, takže je to možno lepšie. Iná vec je, keď sa s tou holkou troška poznáš a keď sa napríklad sadnete. Že nemusí to byť nejaké vážne a... Že potom třeba to vydrží kolikrát. Ste kamarádi, ano, no, ale tak... Zase nie. Samozrejme nechcem, aby to vyznelo, že teraz ja som nejaký kus tovaru, holky sú kus tovaru. Nie, samozrejme, podľa mňa je naozaj fajn, keď si spolu môžu užiť aj dvaja dobrí kamaráti. To je určite lepšie, ako mať nejaký dlhý vzťah a trápiť sa, alebo mať vzťah na nejaký povrchný na jednu noc. Lepšie je to, keď sú dvaja fakt kamoši a je to parádička, dajú si spolu skleničku a tak sa nejako navzájom pomôžu, vyhovejú, užijú si a toto je určitě lepší. Ne, ale víš, co mě zajímá, a to mě zajímá i osobně, protože jsem tomu nikdy moc nevěřil, jestli je fakt reálný to, že jsi na tom koncertě a ty faninky nejenom, že tě hází ty podprsenky a ty krajíkový kalhotky, ale prostě jdou do toho kompletně, jakože se nechá říct takový to, víš, ty ne, tak pojď. Takéto konkurzy jsme moc nerobili. To jsme moc nerobili, lebo to je fakt akože už husté, to už jsme naozaj že na trhu a kto dá väčšiu zľavu, ale... Takže naozaj to nechávame skôr plynúť prirodzene a jednoducho tak ako môžeš v bare stretnúť nejakú sympatickú dámu, skamarátite sa, padne to a nejako tie minuty dajú svoje. Tak to sa môže stať aj na koncerte. Takže tam vlastně jde o to, aby tam bylo to přirozený, Jasne. nebo to přirození, je to... Tak, to přirozené přirození. Tak. Když to byl Robert Rosenberg, říkal, že už přešel hranici 5000, Jo, seš teda v závěsu, jo? Fú, áno. Tak to ešte mám čo robiť, aby som dol na Roberta, to určite jo, ale nejako sa nesnažím naozaj. O to mi nejde. Radšej podstatná je tá kvalita ako kvantita. A navíc, hlavně, aby dobře vařila, že jo? A pozor, blesková soutěž je tady, protože pro vás máme VIP věrnostní karty s kreditem 200 korun na internetový portál s oblečením www.reportershop.cz. Neboli ptáme se vás, aby jsme 20 lidem mohli poslat tuhle VIP věrnostní kartu na to, když v premiéře dáváme VIP limuzínu. Za A je to ve čtvrtek ve 21:30, a Bčko a Cčko si můžete vymyslet sami. Správnou odpověď posílejte na adresu limuzina@publictv.cz a vybereme 20 z vás, kterým to takhle posíláme. Na hudební scéně je skoro 30 let a teď vydává jubilejní 20. album. Ano, Dalibor Janda. Pro ten úplně první výlisek se sveze VIP limuzínou. A navíc tuhle placku dáme někomu z vás. Dívejte se, ve čtvrtek ve 21:30 na Publiku. Nacházíme se uprostřed netrpělivě čekajícího davu na koncert Marty Jandové. O tom, že má popularitu nejen v Německu, ale i v Čechách, není sebemenší pochyb. Pro VIP limuzínu máme dneska milého hosta, půvabnou Martu Jandovou. Marto, ahoj. Ahoj, děkuji. Marta dneska má koncert v jednom z pražských klubů, ale je to zajímavý v tom, že to bude akustický. Řekneš nám něco o tom tvým turné a o tom koncertu dnešním? Je to vlastně takový bombónek, už to děláme po třetí, už vlastně to je naše třetí turné takhle akusticky. Rozdíl k normálním koncertům je samozřejmě, že to není taková, že to není tak nahlas. Hrajeme samozřejmě s elektrickýma nástrojema, teda s akustickýma, ale samozřejmě, že jsou zapojený do různých těch přístrojů a tak dále. Ale my to děláme tak, že vždycky vezmeme nějakou naší písničku a nehrajeme ji jenom na akustické nástroje, ale změníme ji vlastně jakoby celkově. Takže jedna písnička třeba je taková jako dolatinská, taková ta
Španělsko, jako má takový ten nádech, nebo některý trošku jako do jazzova, do bluesova. Z rychlé písničky uděláme pomalou, z pomalý uděláme rychlou. Martina Jandová, reportérka, manažérka, já nevím, co ještě jsem zapomněl říct. PR manažérka. PR manažérka a taky moderátorka a produkční a zkrátka povšimněte si hlavně jeho příjmení. Jandová, jsme na koncertě Marty Jandový, tak nám prosím tě, Martino, osvětli ten příbuzenský vztah a rodinný. Ten je úplně jednoduchý. My už jsme 20 let vlastně teď už jako nepokrevní příbuzní, tak tenkrát jsme taky byli nepokrevní, ale já jsem vlastně Martu poznala v jejich 17 letech, protože jsem si brala jejího tátu, mě bylo tenkrát 22 a vlastně 20 let už jsem její maceška. Ona mi říká maceško, vlastně nevlastní máma. No. Miluju její muziku, miluju její projev, protože ona je živočich, ona je prostě bezprostřední, to sami uvidíte ostatně. Takže prostě nejenom ta hudba je skvělá, nejenom Marta skvěle zpívá, ale i to, co vlastně přenáší na ty diváky, je prostě úžasný. Takže já si myslím, že si to dneska užijeme všichni. Na tvůj koncert má přijít i tvůj taťka, Petr Janda. Bude tam s tebou vystupovat, nebo čistě ti přijde jen podpořit? Obojí, bude se na nás dívat a bude s náma i vystupovat. Jednu písničku, my jsme totiž jsme byli poprvé vlastně na našem akustickém turné, to je asi už 5 let nebo 6 let zpátky, tak jsme chtěli, aby jel s námi, že on bohužel byl s Olympikem zrovna na turné, takže nemohl, ale stejně jsme hráli otázky. A byla to legrace, protože kluci zpívali druhý hlasy v češtině, což bylo celkem legrační s tím německým přízvukem. Tak dneska vlastně poprvé táta s náma usedne na našem akustickém koncertu ke kytaře a k mikrofonu. Teď je tvůj dětský smích a proč je láska hřích, kolik jim váží bolest člověčí. Ta muzika, kterou dělá Petr Janda nebo dělal Petr Janda, líbí se ti nebo líbila se ti jako v dětství třeba? Já jsem byl vždycky hrozný fanoušek, samozřejmě, hlavně teda ty písničky mýho dětství, tenkrát těch 70. let. Já jsem vlastně milovala i úplně ty první desky, jako Pták Rosomák a takovýhle ty. Člověk, jako dítě to člověk tak nechápe, že to je vlastní táta, jako, nebo to tak nebere, že táta je hvězda, prostě to je tatínek a prostě hraje na kytaru a zpívá písničky. Proč je zlatobrahý kov a proč je tolik prázdných slov, proč chce kučaří být největší. Bulvárem proběhly takové informace, že jsi těhotná. Můžeš tady na kameru a pro VIP limuzínu a diváky televize Public říct, Marto, jsi těhotná nebo ne? Těhotná nejsem, dokonce jsem to dementovala, ale nebylo o čem psát. Iveta zrovna měsíc byla někde za tmavými okny, tak se vymýšleli nějaký různý historky. Těhotná nejsem. A ty už nejsi se svým partnerem Viktorem Mrázem. Znamená to, že jsi teďka sama, anebo máš nějakou lásku teďka, novou už? Ne, jsem sama. Moje láska je moje kapela, moje psy a všechno možný, ale partnera nemám. Výborně, to byla exkluzivně Marta Jandová pro VIP limuzínu a televizi Public. Děkujem. V pražském music klubu Očko se tradičně křtil časopis Paparazzi, kterého se zúčastnili známé tváře českého showbiznisu a muzikálu. Bohatý program doplnilo ženské sexy se skupení Czech Pussycat Dolls. Na 3 to polejem a vy nám zatleskáte, nebo respektive časopisu Paparazzi, aby žil dalších 100 let. Tak pojďme. 1, 2, 3 a my jsme pořád VIP limuzína a já tady mám Míšu Noskovou, která je muzikalová herečka a zpěvačka. Čau Míšo. Ahoj. Míšo, já jsem se tě chtěl zeptat, ty teďka hraješ ve 2 zásadních muzikálech, tak můžeš nám něco říct o nich? Tak hlavně v jednom zásadním muzikále momentálně, a to je muzikál Děti ráje. Tam hraju takovou úžasnou roli, je jí 40, je po rozvodu se Sagvanem Tofim a její velkou láskou, která se tam objeví po 20 letech, je Bořek Slzáček, takže samý super chlapi. Bulvárem proběhla taková informace, že to by se stala nějaká nepříjemná věc, že tě napad nějaký řidič, tak co nám k tomu řekneš? Tak stalo se mi to, je fakt, že já jsem nejela jenom s dcerou, vlastně jsme jeli z výstaviště v Letňanech a nějakým způsobem prostě měl potřebu pan řidič se projevovat víc, než si myslím, že bylo vhodné. Prostě vylezl z auta,
Měl asi pocit, že má velkýho hamra, takže je důležitý. Tě fyzicky napad, jako, nebo? Fyzicky ne, já jsem seděla v autě a zamkla jsem se, ale normálně přišel k autu. A ne, že jako by bušil do okýnka, jakože normálně, ale normálně prostě chtěl vysklít to okno. To bylo normálně jakože skoro loktama, prostě takhle úplně, jakože chce vysklít to okno. A pak mi začal kopat normálně patou do auta, jakože prostě do těch dveří. A proč jsi nevodila? No, protože já jsem stála, že jo, prostě a přede mnou byly auta, které potom teda ujeli. A nejvtipnější na tom bylo, na celé té situaci, že protože my jsme zatarasili křižovatku, tak nemohl nikdo ujet a nikdo z těch lidí jako neměl tu potřebu vylízt z toho auta a třeba mi pomoct. Tak tohle to byla vitální herečka a zpěvačka Míša Nosková. Yes. VIP limuzína. Yes. Tak, přátelé, dobrý večer, vítejte opět v Music Clubu Očko. Pro VIP limuzínu tady máme milého hosta a tím je Michal Foret. Čau. Ahoj, ahoj. Prosím tě, Michale, já jsem se chtěl zeptat, ty jsi taky teďka součástí muzikálu, my jsme tady dělali rozhovor s Míšou Noskovou, znamená to teda, že se teďka soustředíš hlavně na muzikály? Ne, to bych tak neřekl. Děti ráje jsou má první takový můj debut a nemyslím si, že bych byl muzikálový typ. A naopak já mám spíš kapelu a děláme folk a děláme úplně jiný styl, spíš takový specifický styl. Nicméně Děti ráje, to je muzikál opravdu krásný. Máme přes rok a půl opravdu pořád vyprodáno. Jsme rádi, že na to chodíte. Děkujeme za přízeň samozřejmě. Dobře, aby jsme se nebavili jenom o práci, tak se Michala zeptáme, co nového v tvém osobním životě, nějaká láska nebo už trvající déle nebo nějaká nová láska? Já jsem tak 2 roky pauzíroval, protože skončila před 2 lety delší láska, 4letá. A tak jsem si různě jako uvědomoval, co potřebuji, co chci. Cestoval jsem, byl jsem třeba loni celý léto v Londýně, kde se mi strašně líbilo a chci tam určitě znovu zase jít na delší dobu. Nicméně mám teďka vztah, mám krásný vztah se svojí přítelkyní asi od Vánoc, když se známe už delší dobu, ale tak to nějak časujeme od těch Vánoc. No. Přesně nevím ani den, my to tak nemáme, že bychom si řekli, dneska máme výročí, zatím nevíme ani datum, kdy jsme prostě spolu začali chodit. To tak vyplynulo, my jsme spolu kamarádi. Aspoň ušetří za dárky. Ušetřím za dárky za večeře samozřejmě, tak my si tak průběžně dáváme nějaký dárečky, ale jsem teďka šťastný. To byl zamilovaný Michal Foret pro VIP limuzínu a televizi Public. Samer Issa je nejenom výborný zpěvák, ale taky podnikatel. Samere, ahoj. Čau, čau, ahoj. Já si myslím, že teďka je nejvyšší čas na to si pro začátek ťuknout a popřát tvýmu novému podniku hodně štěstí tady s kolegou. A můžeme přejít k rozhovoru. Prosím tě, já jsem se chtěl zeptat, co tě napadlo otevřít si takovýhle podnik tady a vůbec, co nám řekneš o tom podniku? To není ani o mně, ale spíš o Pavlovi, který vlastně, já jsem takhle, ono je celkově je to hrozně velká náhoda, protože já jsem vlastně poprvé, když jsem přijel do Prahy, tak jsem bydlel tady nahoře. A bydlel jsem tady asi půl roku a tahle rodina, která mi poskytla vlastně to bydlení, respektive pronájem, tak byla úžasná, hrozně jako jsme se zkamarádili a asi 7 let je to zpátky už, totiž docela dlouho. To byl malý kluk, který tam lítal pro podpis a najednou mi volá a říká, hele, mám super prostory, pojďme to společně otevřít, pojďme něco vymyslet, já chci opravdu speciální prostě jako klientelu, chci to udělat v arabském stylu, hrozně mě jakoby zaujalo vlastně, kde to bylo v Dubaji. Tak vzhledem k tomu, že jsem se na to šel podívat, je to prťavý, je to krásný, je to prostě úplně takový jako komorní. Budeme tady dělat různé věci, vlastně příští týden tady začíná tiskovka La Sofie, což je vlastně nadace, která bude podporovat vlastně děti, které nemají jako možnosti studovat někde, takže jim zaplatí prostě studii těm nejlepším, nejtalentovanějším někde v zahraničí, což je pecka. Pak tady budeme dělat aukci obrazů vlastně pro dětský domovy Klokánek a vlastně je tady ještě domluvená aukce obrazů pro tělesně postižené děti. Co novýho ty chystáš? Všiml jsem si, že tady máš spoustu zajímavých hostů. Co novýho v tvý práci teďka? Teď zrovna čekám na kapelu, vlastně taková mezinárodní, je to zajímavá, vlastně máme španělského kytaristu, italského pianistu, amerického rapera a brazilskou zpěvačku Kamilu. Je to zajímavý projekt, budeme dělat Jam Night, vlastně dneska už natáčíme, takže hned po tomhle mám další akci a potom ještě všem budeme natáčet vlastně část klipu, která je spojená vlastně s Jam Nightem a hrozně se těším, bude to super, vlastně máme úplně nový skladby a v září mi vychází nová deska.
exkluzivně pro VIP limuzínu Sámer Isa, podnikatel, zpěvák a jeho kolega. Tak Miro, jsi taková veselá kupa, pojďme dát ještě nějakou veselou fotku, protože tahle část se jmenuje Cvakni se, neboli něco, co si tvoje faninky a jejich teda spoustu můžou potom stáhnout k sobě do kompu na stránce www.viplimousina.cz. Pojď tam hodit nějakou krásnou grimasu. Počkej, tak nejako takto, že? Jasně. Na hudební scéně je skoro 30 let a teď vydává jubilejní 20. album. Ano, Dalibor Janda. Pro ten úplně první výlisek se sveze VIP limuzínou. A navíc tuhle placku dáme někomu z vás. Dívejte se, ve čtvrtek ve 21:30 na Publiku. Profi.cz, inkasní společnost na vymáhání a odkup pohledávek po celé České a Slovenské republice. www.vymáhámedluhy.cz. Rytmus, tanec, zábava. Kiss Radio. Podnikáte? Nakupujte i bez peněz. eBarter, nový portál pro podnikatele. www.ebarter.cz. Směna je život.